Čau, šestáci a sedmáci. Já jsem vás chtěl pozdravit ze svého studia, kde připravuju natáčení dalších videí. A vlastně to tady připravuju tak trošku i pro vás, až skončí karanténa. Ale vrátíme se sem, tak to bude tady připravený. Musím říct, že je to tady zatím docela nebezpečný. Trochu se tady bojím, že se uškrtním o nějakou šňůru. Tamhle je plátno, který na mě dneska málem spadlo, který tady taky budu věšet. Jsem se taky napověsil do něj. No, chtěl jsem vám popřát smysluplně strávenou karanténu a proto vás chci vyzvat. Tak tenhle čas je skvělý podle mě strávit právě tvorbou něčeho kreativního, uměleckého. A proto vás chci vyzvat, abyste psali, kreslili, malovali, psali písně, básně, dělali hudbu, dělali filmy a kdybyste svoji tvorbu sdíleli, tak by to bylo úplně nejlepší. Já sám s vámi třeba svoji tvorbu sdílím pravidelně a budu to tak činit i dál. A za druhé jsem vás chtěl požádat, abyste analyzovali tři písně. Zase, jako jsme to dělali na hodinách, prostě pošlu vám papír, kam napíšete, co tam je za nástroje, co tam v tom slyšíte, jaký tam je text, o čem to je, jakou to má náladu, jak to na nás působí, a abyste nezaháleli. Každopádně nespěchám na to. Vím, že asi máte hodně práce s pařením a čtením, odpočíváním, spaním, takže do listopadu to poprosím, tenhle úkol. A ještě jednou tvořte, buďte kreativní, to je smysl života a mějte se hezky. Čau.